sobotu 28. dubna. Sobotu 28. dubna. Nebuďte ani doma, ani se nehrabte v záhodě. Má být hrozně hezky. Přijďte na náplavku na Smíchovské straně. Hořejší nábřeží, správně jsem říkal. Naproti tomu, jak jsou ty farmářský trhy tam. Bude to od 1 do 6, kapely budou hrát od 4. Hodí se dát pro děti, je tam hřiště, pro zvířátka, i pro králíky, pro vegany. A bude tam spousta veganského jídla, bude tam skatepark, různé workshopy, bude hezky, budeme ty děti zvířata, budou tam workshopy, graffiti jam, bude tam graffiti jam, budou tam výrobky firmy DIY, budou tam hrát kapely, Gataka, Daleko, Remek a Bonus a jeho Martin Tvrdý trio. Bonus, není kapela. Gataka, Daleko, Remek. V 1 hodinu začne jarmark. To je hrozný slovo, to se nedá jako, to je pro mě jako vražda. Anarchistický jarmark. Jarmark, já neřeknu jarmark. Jak jsi říkal? Jarmark. Anarchistický jarmark. Můžeš? Jarmark. A bude tam taky ubrousek prostřesek. Ubrousek se vám pak může hodit i třeba, když přijdete v úterý v 1 hodinu na náměstí Republiky. A budete mířit na správné cíle. Čemu se směješ? Zasná pochopení nejsou blbý, ne? Takže se dostavte hned. A co? Takže se dostavte i hned.